Začíná páteční magazín U nás v kraji. Pojďme se podívat na jeho stručný přehled. Hejtman Martin Kuba pokračuje v pracovních výjezdech po kraji. U Jindřichohradecké nemocnice vyroste do konce roku 2025 nový pavilon paliativní péče. A v Českých Budějovicích se konal veletrh cestovního ruchu TravelCon, letos s rekordní účastí. Jihočeský hejtman Martin Kuba pokračuje ve svých pracovních cestách po kraji. Koncem minulého týdne vyrazil na Táborsko. Závěrečnou část návštěvy věnoval debatě s občany, se kterými diskutoval o tom, co je v regionu nejvíce trápí. Jihočeský hejtman vyráží po krátké zimní přestávce opět mezi lidi. Další z jeho pracovních cest po kraji tentokrát mířila na Táborsko. Byli jsme se podívat v pekárně v Soběslavi, byli jsme se podívat ve firmě FKO. Mně vždycky jde o to, aby jsme se vlastně podívali do firem v kraji, které prostě zaměstnávají lidi, moc se tam s nimi potkat, povídat si, co je trápí. A dneska jsme tady měli debatu, kterou pořádali jeho české týdeníky s obyvateli Tábora a Táborska o tématech, které se dotýkají nejen města, ale i okolí, a pro mě je hrozně fajn, protože mě zajímá, jak se lidem v jižních Čechách žije. Jsem přesvědčený, že hejtman by to měl vědět, měl by se mezi nimi normálně pohybovat a povídat si úplně s obyčejnými lidmi. Já to dělám celou dobu, snažím se to dělat na svém Facebooku a při těch osobních setkáních je to samozřejmě mnohem příjemnější. Hejtman na Táborsku navštívil několik firem a také projekty, které jsou realizovány v rámci krajského investičního fondu. V Mažicích u Soběslavy si prohlédl, jak probíhají práce na rekonstrukci historické stodoly, která bude už brzy sloužit místním jako víceúčelový prostor pro setkávání. Ve Veselí nad Lužnicí potom navštívil společnost EFCO, která se od roku 1992 zaměřuje na zpracování ovoce a zeleniny. Na co jsem osobně pyšný a myslím si, že i celý můj tým je, že děláme skutečně kvalitní výrobky s českou recepturou a snažíme se, aby to bylo od pole až po finální výrobek, že jo? Což je asi nejdůležitější, že sehnat českou zeleninu a dostat to do finálního výrobku. Součástí hejtmanské cesty byla i návštěva jedné z nejstarších pekáren v Soběslavi, která se specializuje na tradiční ruční výrobu kvasového chleba. V závěru dne pak hejtman společně se starostou Tábora Štěpánem Pavlíkem diskutoval s občany v rámci debaty pořádané jihočeskými týdeníky. Lidé se zajímali hlavně o dopravu, o dostupnost zdravotnické péče v regionu a o otázky spojené s bydlením. U Jindřichohradecké nemocnice vyroste do konce roku 2025 nový pavilon paliativní péče, který nabídne tu nejlepší možnou péči nevyléčitelně nemocným pacientům. Ve středu o tom informoval jihočeský hejtman Martin Kuba a poděkoval všem, kteří se právě tomuto náročnému oboru v kraji věnují. Je to vlastně nový pavilon, který by měl vyrůst v rámci nemocnice v Jindřichově Hradci. Paliativní a hospicová péče je péče, která se poskytuje pacientům v momentě, kdy už se setkáme s nemocí, která bohužel nejde přes veškerou snahu lékařů a moderní výdobytky medicíny vlastně vyléčit. Je to bohužel věc, kterou se setkáváme často všichni, buď ve svých rodinách nebo někde kolem nás. Bohužel se netýká jenom starších pacientů. A my v jižních Čechách se snažíme, aby v takových chvílích Jihočeši měli co největší možnost podpory, nejen ti pacienti, ale i rodina, protože je to samozřejmě obrovská zátěž pro všechny. A my chceme, aby i tihleti lidé mohli až do posledního dne prožívat ten svůj život bez bolesti, důstojně, co nejvíc v prostředí se svými blízkými. Proto jsme v posledních letech velmi silně navýšili vlastně podporu domácí hospicové péče, protože máme na Jihočech řadu domácích hospiců, které jezdí do rodin a pomáhají, ale někdy to nejde v té domácí péči, třeba ten stav se zhorší nebo když se nastavuje ta terapie, tak právě od toho bude vlastně tenhle ten pavilon, tak abychom umožnili v tom prostředí vlastně těm lékařům pomáhat těm pacientům, nastavit tu terapii, pokud se ta situace zhorší, aby tam mohli být. Ten pavilon bude stavěný úplně jinak než nemocniční, bude maximálně otevřený, aby tam ti lidé mohli trávit čas se svými blízkými, aby tam mohli být společně s tou rodinou, ale aby tam bylo maximální zázemí, aby tam byla vlastně ambulance bolesti, pokud se u těchto těch lidí je třeba vlastně zabývat nějakou tou léčbou bolesti, která je obtěžuje, aby tam byl vlastně veškerý ten management, který zvládáme v té nemocnici, ale abychom vytvořili prostředí, které naprosto maximálně umožňuje přirozené soužití s rodinou a trávení toho času tak, jak těm lidem vyhovuje.
TravelCon 2024 přilákal letos rekordní počet zájemců, kteří se zabývají cestovním ruchem. Lidé z České republiky i okolních zemí si tu předávali zkušenosti z oborů, které jsou napojené na turismus. Přednášky, workshopy a především osobní setkání odborníků na turistický ruch z několika zemí. TravelCon se už po osmé konal v Českých Budějovicích. My na centrále máme obrovskou radost, protože i tenhle ten osmý ročník je o něj opravdu veliký zájem. Máme rekordních 450 účastníků. Je to profesní konference, je to pro všechny lidi, kteří nějakým způsobem pracují v cestovním ruchu. TravelCon je opravdová radost a je to už tradiční akce pro specialisty v cestovním ruchu. My ten cestovní ruch máme rádi, rádi ho podporujeme a určitě České Budějovice si zaslouží tady, aby zazněly ty nejnovější trendy a my se podle nich pak řídili. Pro letošní rok jsme vybrali nosné téma, na čem nám užijí sousedé. Je to z toho důvodu, že cestovní ruch je z našeho pohledu velmi důležitý a ukazují to i čísla. Konkrétně na Budějovicku získal cestovní ruch 2 miliardy korun a myslím si, že to je ten důvod, proč by měl být brán vážně i jako nějakým způsobem jako průmysl. A my jsme si pozvali právě ze zahraničí ty nejlepší praxe, to znamená z Německa, z Rakouska, ze Slovenska a podíváme se na tom, když cestovní ruch funguje v zahraničí, jak by mohl fungovat u nás, aby byl brán jako součástí té ekonomiky. Účastníci akce si během dvou dní předali nejnovější poznatky, zkušenosti a trendy v cestovním ruchu. Program TravelConu je kombinovaný. Jednak samozřejmě tady máme odborné přednášky, ale zároveň jsme uspořádali sérii naprosto pracovních workshopů, které se odehrávají v rámci programu, takže každý si může vybrat, jestli ho zajímá marketing, jestli ho zajímá umělá inteligence, nebo naopak třeba kongresová turistika. Na veletrhu se prezentovaly jednotlivé firmy i turistické oblasti jižních Čech. Mezi přednášejícími byli i zahraniční hosté. Letos máme rekordní účast, je tady více než 450 odborníků z cestovního ruchu z celé republiky i ze zahraničí a je to vyměnit si zkušenosti, podívat se na to, kde je jaká dobrá praxe a v podstatě jde o to aplikovat to i tady u nás v České republice, co funguje na Slovensku, co funguje v Rakousku, co funguje v Německu, jak se zapojí podnikatelé a jakým způsobem se dejme tomu dělají marketingové akce, protože dejme tomu všichni známe aktuálně slovenské reklamy, takže i my bychom chtěli být v těch hlavních vysílacích časech u ostatních diváků v zahraničí. Na konferenci zazněla témata jako investice do cestovního ruchu a na čem nám ujíždí Rakousko nebo neuromarketing v cestovním ruchu. Krajský magazín je u konce. Jeho další vydání uvidíte zase za týden. Mějte se krásně a hezký víkend.